Jak řekl Adolf Loos, domy budoucnosti budou ze dřeva. A proto jsme také tady my, firma Dřevostavby na míru. Jmenuji se Tomáš Matuška a jsem jedním ze spolumajitelů společnosti Dřevostavby na míru. U nás ve firmě mám na starosti přípravnou fázi ve stavební činnosti. Provedu vás našimi výrobními závody, představím vám nejmodernější technologie, se kterými pracujeme, ukáži používané materiály a skladby a seznámím vás s referenčními stavbami, ve kterých samozřejmě sami žijeme. V případě vzájemného chtění pro vás navrhnu individuální řešení vaší roubenky či dřevostavby na míru vašim požadavkům a možnostem vašeho pozemku. Co nejefektivněji a s citem. Po vyladění a odsouhlasení architektonické studie spočítáme cenu hrubé uzavřené dřevostavby. Dále pokračujeme s naším projekčním týmem na projektové dokumentaci pro stavební povolení, ladíme detaily a zajišťujeme stavební povolení. Dalšími kroky, spojenými s realizační fází od zajištění dílčích rozpočtů, plánování termínů, koordinaci na stavbě až po předání společného díla, vás provází kolega Tomáš Novák. Jak už bylo řečeno, jmenuji se Tomáš Novák, jsem také spolumajitelem firmy Dřevostavby na míru a ve firmě zastávám funkci projektového manažera a přípraváře stavby. Já s vámi budu po celou dobu realizace v kontaktu, budu vás informovat o aktuálním dění na stavbě, co máme již hotového, co nás v dalších dnech čeká, ale samozřejmě se s vámi budu potkávat i na stavbě, kde si vše můžeme projít osobně. Co se týká samotné realizace, tak ve výrobním závodě připravíme dřevostavební panely, v případě roubenky vyřežeme jednotlivé trámy, které dovezeme k vám na stavbu a za pomocí jeřábu provádíme samostatnou montáž. Montáž hrubé konstrukce klasické velikosti rodinného domu nám trvá zhruba týden a do 2 týdnů máme většinou dům uzavřený, pod střechou, jsou osazená okna a může se pokračovat uvnitř, kam nastoupí elektrikáři, instalatéři, sádrokartonáři a další profese tak, abychom došli ke společnému cíli a tím je předání vašeho domu na míru.